99 bikerů se rozhodlo pokořit Velký Javorník při letošním už 21. ročníku závodu horských kol na tuto dominantu veřovických vrchů. Pořádající pohorská jednota Radhošť připravila tradiční 8,9 km dlouhou trať s celkovým převýšením 580 metrů. Start byl u známé frenštátské restaurace na Žabárně a cíl na 918 metrů vysokém Velkém Javorníku. Závod je otevřený, přihlásit se může každý od jezdců renomovaných klubů až po rekreační cyklisty. Proto také bývá vypsáno poměrně hodně kategorií. Letos jich bylo 15. Absolutním vítězem se stal Kubica z ostravského SK Jiří týmu v čase 28 minut 39 vteřin, který ve finiši porazil těsně druhého Veselého z Bugbikeu Ostrava. Minutu za nimi dojel do cíle Kubiců oddílový kolega Klos. Za trojicí ostravských jezdců byl čtvrtý Marančák ze Vsetína, pátý Marek z frenštátského ski týmu a šestý Bordovský z SK Valašského království. Z 12 startujících žen si nejlépe vedla Javorová z CT Hvozdná. Nejenže s velkým náskokem vyhrála svoji kategorii, navíc se jí podařilo časem 32 minut 41 vteřin vytvořit nový traťový rekord žen. V celkovém pořadí dosáhla vynikajícího 15. místa. Druhá s více než pětiminutovou ztrátou na vítězku dojela Muchová ze Vsetína a třetí byla Kocichová z Ostravice.